Když někoho zastřelíš, musíš to přece nějak oslavit, ne? A sakra, vojenská akce nede, můžeme si zabít pár Australanů. Vždyť válčíme s Kanadou. Kanaďan, Australan, v čem je rozdíl? Jo, v té uniformě si připadám jako brutální drsňák, pane Klobouku. Pravda, pane Grisne. Kurva, už se nemůžu dočkat, až dostanu opušťák a půjdu si zašukat. Prosím, pozor, zítra vypukne závodná show pro vojáky. Potom bude následovat poprava Terence a Filipa. Potom to představení konečně vyšleme do Kanady pozemní vojska. Ukážeme si to mapu. Z informovaných zdrojů víme, že Kanaďané se na invazi připravují, takže musíme být opatrní. Každý prapor má kódové jméno a úkol. Pátý prapor, zvedněte ruce. Takže vy budete v první útočné vlně nazvané Operace Lidský štít. No tak moment. Operace Lidský štít bude mít těžké ztráty. 14. prapor? Tak, vy jste operace, kryjte se za negry. Dávejte pozor. Ne, abyste se nechali zabít, proboha. Nějaké otázky, chlapi? Ano, vojáku. Slyšel jste někdy o proklamaci emancipace? Neposlouchám hip-hop. Takže potom se vydáme do nitra Kanady a tam... Já tě dostanu. Co se to posralo? Zasraný Windows 98, přijďte sem, Gatese. Říkal jste, že 98 budou rychlejší s lepším přístupem na internet. Jsou rychlejší přes 5 milionů. Tak, chlapi, odpočiňte si a připravte se k boji.